Jak bys popsala jednou větou oslavu svých 20. narozenin? Byla jsem s mamkou v divadle, takže nic extra záživného, ale bylo to fajn, bylo to hezký. Co pro tebe znamená YouTube ve třech slovech? Nejlepší práce na světě v jednom. Proč nemáš vlastně žádný svůj merch? Protože si myslím, že je to docela předražený a pokud já budu chtít něco udělat, tak to musí být levný, nebo jako dostupně cenový a hezký a moje stylový. Aha. Co pro tebe znamená výhra blogerky roku? Asi ta nejlepší věc, co se mi kdy stala, je to můj největší úspěch a jsem na sebe pyšná po dlouhý době. Co bys dělala, kdyby v Česku nastal blackout? No, asi bych si sedla k nějakému stáhlému seriálu a nakoupila si spoustu jídla. Čím jsi chtěla být jako malá? Zpěvačka nebo tanečnicí, ale rodiče měli ambice, že bych byla jako doktorka, ale to nevyšlo. Kolik žádostí o rande ti přijde za jeden den? Žádný, takže kluci, jsem single, když tak můžete psát. Ne, to zase jako, ne, ale nepřichází jich moc, fakt ne. Aha. Nejhorší koment od hejtra? Ježišmarja, já to moc nečtu, ty hate komentáře, takže takový to jako, že seš trapná, tohle je špatný video, nic jako extrémního, naštěstí. Co chceš dělat za 10 let? Dělat furt to, co dělám a být jako přitom furt šťastná. Uh-huh. Čím tě překvapil Justin Bieber? Tím, že byl strašně snědej, ale že skvěle zpívá i naživu. Čím bys si chtěla zachránit svět? To je těžká otázka. Asi tím, že bych chtěla namotivovat lidi k tomu, aby se měli víc rádi. Uh-huh. Jakého politika nemáš ráda? Jaj, to tady úplně nechci ventilovat, ale protože jsme z Prahy a Praha má trošku jiný názor než okolní města, ale kdybych měla zmínit někoho, aspoň ze zahraničí, tak úplně nesouhlasím s paní Merklovou. Uh-huh. Dieta podle Anny Schulz. Čokoláda a tak. Ne, já jsem se snažila jíst 30 dní bez sladkýho, vydržela jsem to, ale to bylo poprvé a naposled. Nejhorší bolest, kterou jsi kdy zažila? To bylo asi v září 2018, kdy jsme zažili takový falešný teroristický útok, tak z toho jsem se zpamatovávala hodně dlouho. Na co bys se zeptala ty mě? Dokolika tak jako denně pracuješ? Večer. Ježiš, no tak třeba do půlnoci. Takže to máme těžký. Tak děkuju.